Tato žena přežila pronásledování čínským režimem. Jennifer Tseng je jednou ze dvou hlavních postav dokumentárního filmu Svobodná Čína – Odvaha věřit. Jennifer Tseng se zúčastnila také promítání filmu v Imperial College v Londýně, které se uskutečnilo ve čtvrtek 21. března. Promítání filmu zaštítila školní pobočka Amnesty International. Setkala jsem se s mnoha diváky, všichni se ale shodli, že bych měla oslovit co nejvíce lidí a sdělit jim svou zkušenost, odhalit pravdu o tom, co se v Číně děje. Film vznikl v koprodukci televize NTD a režiséra Michaela Perlmana. Dokument sleduje příběh Jennifer Tseng a amerického podnikatele Charlesa Lia. Oba dva byli perzekuováni za to, že praktikovali duchovní praxi Falun Gong. Film se také snaží zmapovat systém čínských pracovních táborů. Ten film na mě velmi zapůsobil. Musím ocenit především statečnost Jennifer a Charlesa. Museli snést neuvěřitelné mučení, ale ani to je nedokázalo zlomit v jejich víře. Síla filmu nepochybně spočívá i v tom, jak přímo a bez okolků odhaluje pravdu o pronásledování následovníků Falun Gongu v Číně. Film jsem dnes viděl poprvé, myslím, že je skvělý. Je inspirativní a přináší spoustu nových informací. Dokument již získal několik filmových cen, včetně zahajovací ceny Festivalu svobodného slova ve Spojených státech. Premiéra pro veřejnost je naplánována na 4. června. Podle reakcí na film se soudit, že snímek má na diváky velký vliv. S větším počtem promítání a po premiéře pro široké publikum spojené s kampaní na internetu je myslím možné, že ten film skutečně pomůže něco změnit. Jennifer je v současnosti s producentem filmu Kinem Wongem v Evropě, kde se podílejí na uvedení snímku. Bude přítomna ještě při promítání dokumentu v Belgii, Francii a Švýcarsku.